tu chytneš do palců a tu stříkačku si chytneš takhle, aby jsi mohla tlačit, jo, tak ti ukážu. A oni už fajně baští, protože jsou zvyklí, podívej. No, velké už žerou 2 a ty malinké ještě po 1. Ale ty velké už by měly děbat opice, ale už se jim nechce se jim, víš? Jsou takové opice zhnilé. Radši na tu stříkačku jdou. To je jednodušší. No, budu snažit, že? No co bys neděbali, že? Když to jde. A jdete po... No, ona už se taky, no. už se taky. To je hezké. No, to tak to víš. Žrádlo je žrádlo. No, hlas taky, no. Tak, šup. Tak, pojď, šup si. Dej do klesové, vylečí. Tak to zkusíš to hodí? Jo? Chceme to hodit bez babce. Tak si to zkus chytnout, tak, a tím palečkem to tlačíš. Tak, ona ti půjde sama na to. Nemůžeš klidně chytit i hlavičku, Musíš nemusíš léčit se trošku bát. asi, Adam, aby to... Normálně můžeš chytnout hlavičku, neboj se. Tak. Tak. A mačkáš to palečkem? Cítíš, tak to mačkáš? Ty to chci zkoušet? Jo. Ty jsou taky hladové, no. Ona ti říká, mamino, navál, mám hlad. No, No, tady se navedeme ještě jednou. že jsou bobánci mají. Já to zvědavé, to leze nahoru, to není hrozné. Jo, jenže mladý si nechce uklidit. Když se to nejde... To je hrozné. To musíte rychlovkou. Jo, že jo, rychle a tlak, no. Já jsem se chtěl na ní podívat, to se nedá. To je, že... Podívejte, ale to jsou taky zvědavé. To vyskakuje. No a jak to dokrmíš, tak to vlastně utřeme, akorát ať ta kašička není tak mímčo, víš, jak se pobrindá. No, To a máš už se to bere, hotové. to už A ona vlastně, když je nakrmená, to už jednou to je takový hladovec, no. Už je klidný. No já vím, no. No to máš od kašičky, tady máš ten koncek. To drží. To držím. No dáváme jí 3krát, dáváme jí ještě 3krát denně. Ráno, odpoledne, večer, ale říkám fakt 3-4 dny a bude vám žrat sama, jo? Takže jestli třeba chcete zkusit a už si to dokrmíte jim, to je jedno, jak chcete, fakt záleží na vás. Ale už ho chceš? Chtěl bys si to dokrmit? Jako kašičku, když tady dám, fakt dvakrát, jako třikrát jak chceš, týdně? jestli máš, ne, 3krát denně dávám. Teda, Ráno, denně. odpoledne a večer dostávají. Tak teoreticky bychom mohli, je. Jako fakt jak chcete, to je jedno. Jako kašičku vlastně si vám řekne, jak se dělá, není problém. Dávám do klece už ten Senegal, protože oni fakt, ať už si zvykají do vás, jo? Když si fakt troufnete, fakt záleží na vás. No myslím, že to nic není.